Nováková. Profese organizátorka v podobě produkční, redaktor, korektor, editor a nejoblíbenější prvek spina. Tak tě poprosím, Šárko. A je to tam. Na kterém hrozně líbilo vystoupení, protože bylo hodně rytmický a hlavně vidět nadskakovat ty 3 holky dáme na zemi. To jste nesměla, ale to bylo furt byly 10 cm nad zemi. No. Tak. A teďka poprosím Štěpána. Šárko, neutíkej. Jo, na rovičku. Povoleno. Šárka Nabátová, volba mis. 3, 2, 1, teď. Štěpáne, nenápadně. Tak Šárko, děkujeme.